Dlouho jsme řešili brýle. Brýle na florbal. Hrajete v nich, nehrajete v nich, ochrana a tak dál. To umíme. My prostě prodáváme brýle a máme jich spousta a umíme je prodávat a fungují. Teď poprvé pro vás máme dioptrický brýle. A dioptrický brýle na sport už se dělaly. Dělaly se dlouho a dělají se, ale je to ranec. My jsme konečně našli řešení, když je to za normální peníze, kdy prostě ty brýle stojí normální peníze. A aby to nebylo tak jednoduchý, tak jsme je rovnou recenzovali. Mám tady pro vás dvoje brýle, které jsem si vzal na hřiště, mám na nich udělané svoje dioptrie, nějaký tam už mám, na dálku. A vyzkoušeli jsme, jestli se nemlžej, jak seděj a hlavně v neposlední řadě, co stojí. Tak, mám tady pro vás dvoje ty brýle. Jedny jsou R2, nemají tu spodní obroučku, to znamená, když se nasadíte, tak ty brýle prostě tady dole nepřekážej. Mají tady docela velký prostor, hezký prostor, takže to dejchá. A ty brýle docela příjemně sedějí, jsou seniorský, já mám úvod hlavy 57, takovou standardní hlavu, docela hezky sedějí. Menším, ještě tam prostor pro zmenšení, kdyby měl někdo menší hlavu, je. Když bude mít někdo o hodně větší hlavu, tak už by to mohl být problém, ale nějakých 58, maximálně 59 obvod hlavy by to mělo zvládnout. Vzal jsem se na hřiště, bylo to hodně příjemný, respektive bylo fajn vidět konečně do toho florbalu, já čočky nenosím ani brýle a konečně jsem na ten florbal trošku viděl. Přechod v téhle hraně, když koukám dolů, tak mi to malinko odskakuje, ale to u těch dioptrických brýlí je standardní. Na druhou stranu, když jsem běhal, tak se to neklepe, na té hlavě to sedí dobře. I ty brýle mají otvor pro to, že se tam dá přidělat ta páska dozadu, aby to tam drželo, ale já jsem to nepotřeboval. A perfektní bylo, že když jsem potom si sednul na střídačku, tak se nezamlžili. To mě na tom, nebo to pro mě bylo super. Zároveň široký rozhled, nikde mi nic nepřekáželo, fajn. Faktem je, že jsem ránu nedostal, takže vůbec netuším, jak to chrání. Na druhou stranu mě to sedí hodně na nose a tady všude mám prostor, že mi to ještě jako docela dobře dejchá. Co o těch brýlích můžeme říct? Jsou lehký, dají se udělat dioptrický. Doporučím od nějakého juniora a seniorský. Dioptrie se tam dají udělat skoro od čtvrtky, myslím si, že maximum je 6, ale to by se dalo domluvit. A co k tomu potřebujete vědět? Vaše dioptrie a pak ten rozměr PD mezi očima a pak se to dá nějakým způsobem řešit. Cena. Tyhle si brýle v tomhle provedení, takhle jak jsou, klasický stenčovaný skla a ty obroučky jsou do 2300 Kč s DPH. Což je hodně dobrý, prostě brýle za 2-3, když standardně stojí 7 až 12 tisíc jiný, je dobrý. Kdybyste tam chtěli zatmavovací skla, aby to bylo prostě na více účelový použití, tak už je to dvojnásobek nebo víc než dvojnásobek. Takže pro mě na sport tyhle ty jednoduchý, čirý, perfektní. Můžu je použít na kolo, můžu je použít na florbal, můžu je použít v podstatě kamkoliv, na řízení, elegantní, funkční brýle. Tak, pak tady mám druhý, tyhle ty španělský troje. Ty jsou od Versportu španělskýho, ty brýle jsou už víc robustní. Testoval jsem je taky, tady už malinko překáží ta spodní hrana, na druhou stranu jsou výrazně pohodlnější a přijde mi, že jakoby líp mi na té hlavě seděj. Ty se dělají v nějakých 4 velikostech, tohle je myslím, že druhá nejvyšší. Takže dělají na větší hlavu, na menší i pro nějaký starší žáky nebo něco takového. Ta brýle je super bezpečná, protože ty hrany má hodně široký, takže když vám to do vás narazí, tak cítíte, že tam se to roznese na tu plochu. A k těmhle sem brýlím dává ještě rovnou v tom tu šňůrku nebo místo té nožičky se dá vyměnit i ta šňůrka, takže když to z té brýle jednoduše vyndáte, tak se sem dá nacvaknout ta kanička nebo ta gumička a sedí to na tom, dávají k tomu hezký krabičky, prostě takový lepší, prémiovější produkt. Zase je to víceúčelová sportovní brýle. Cena tady u toho v tom základním modelu je o 1000 Kč vejš, nějakých 3233. Na druhou stranu ty brýle jako sportovní brýle mi přijdou, že jsou super pohodlný. To je asi k brýlím všechno, takže závěrem umíme tyhle ty dioptrické brýle v různých barvách
v různých velikostech. Máme tam i dětský, ty já jsem netestoval. A na záběrech z toho testování vidíte, že se s nima dá normálně, standardně hrát a nemusíte používat čočky. Splníte dvě věci, dioptrie a ochranu. Díky za sledování a někdy příště.